Ahoj děti, já jsem Martin. Pojďme se spolu něco naučit. Povíme si básničky, jaké máme barvičky. Zeptám se vás, dětičky, jaké znáte barvičky? Jaká je to barva? Červená, červená. Je to barva červená. Červená je třešnička, balón i rajčátko. Červená, červená, je to barva červená. Červené jsou jahody, papučky i korálky. Červená, červená, je to barva červená. Jaká je to barva? Zelená. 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 Je to barva zelená. Zelená je travička, okurka i žabička. Zelená. Zelená. Je to barva zelená. Zelená je ještěrka, hrášek i housenka. Zelená. Zelená, je to barva zelená. Jaká je to barva? Modrá. Modrá, modrá, je to barva modrá. Modrá. Modré je nebe, motýl i poměnky na louce. Modré jsou zvonečky, pero i hodinky na ruce. Jaká je to barva? Modrá. Jaká je to barva? Žlutá, žlutá, žlutá. Je to barva žlutá. Žluté je sluníčko i pampeliška v létě. Žluté je kuřátko i včelky na květině. Žlutá, žlutá, je to barva žlutá. Jaká je to barva? Černá. Černá, černá, je to barva černá. Černý je krtek a havran v zimě. Černé je uhlí, kterým topíme. Je to barva černá. Jaká je to barva? Bílá. Bílá. Je to barva bílá. Bílý je ten velký mrak, kostka cukru i sněhulák. Bílé je mlíčko ráno v hrnečku. Bílá je ovečka se zvonečkem na krčku. Je to barva bílá. Jaká je to barva? Růžová. Růžová, růžová, je to barva růžová. Růžové je prasátko, punčový koláček, mašlička do vlasů i maminčin klobouček. Je to barva růžová. Jaká je to barva? Oranžová. Oranžová, oranžová, je to barva oranžová. Oranžový je šťavnatý pomeranč i křupavá mrkvička. Oranžová je liška i helovínská tykvička. Je to barva oranžová.
Jaká je to barva? Hnědá. Hnědá, hnědá. Je to barva hnědá. Hnědá je čokoláda i vařechy v kuchyni. Hnědé jsou kaštany, medvědi i ořechy. Je to barva hnědá. A tak, milé dětičky, teď už znáte barvičky.